Takže máme tady 9. hodinu a 36. minutu, nebo 5. to je jedno. Další fáze dokončena. Mistr Svařeč, bývalej, navařil tadyhle kochotiny nahoru. Ještě to je žhavý, šahat na to nebudu. Počkej, kleště, ukaž, kleště. Taky jsou žhavý trošku, ale to nevadí. Já nic nevidím. Vidíte tam něco? Já nevidím nic. Jedna strana, no, tohle je druhá strana. Tak. Tady celá kompozice. Takhle vypadá pracovní místo u Vidláka Pitharta. Tady máme inkvizitora, místní dohled. Aby pracovníci makali. Československý vlčák Denis Heršpic. Otrávený. A on sleduje chuligány, jak tam bagrujou. To by se ti líbilo, viď, Vidláku, takovýhle bagříček. Mně taky. Ale zadarmo by musel být. Vyjde nule. Tak. Teď si dám jednu kouřovou. To se taky nesmí, jo. Já to nešlukuju, ale. Dám si kouřovou. Přimontuju pružiny. A bojová... Jak jsem to říkal? Bojový obraz, obraceč pěchoty. Bojový obracák pěchoty. Bojový obraceč pěchoty. BOP1, no. Bojový obraceč pěchoty. Bude takřka dokončen. Minimálně v testovací verzi.